Je rok 4029. Na planetě Zarkon se strhnul boj. Se chystá útok na planetu Zemi. Zemi se blíží nebezpečí. Zarkončtí bojovníci dostali za úkol získat modrý krystal. A k čemu je jim modrý krystal? Je součástí hlavního počítače, který řídí celou Zemi. A proč ho chtějí na Zarkonu? Jejich slunce vyhasíná a oni k životu potřebují energii modrého krystalu. Satelit zachytil zprávu o napadení Země. Lidé se bojí a vědci ze všech zemí se připravují na záchranu. Modrý krystal byl ukraden, život na Zemi je ohrožen, vše je řízeno počítačem. Je to těžká ztráta, krystal odcizen. Vzali nám ho Zarkoňané. Co budeme dělat? Zavoláme kapitána Tora. Když na velkou zvíře
která nás může přenést na planetu Zarkon. Čas ale rychle utíká a energie ubývá. Ale pozor, na Zarkonu je nebezpečná, můžeš zemřít. S modrým krystalem jsou schopni všeho. Je-li alespoň malá šance na úspěch, musíme to zkusit. Připravte loď, ale ještě potřebuji inženýry. Ano, sestavím vám tu nejlepší posádku. Ještě potřebuji... Nemůžeš mě tu nechat, kapitán. Dobře, vezmu tě sebou. Chci jet také, nechci to propást. Dobře, vezmu vás oba. Po pečlivém uvážení kapitán Thor vybral tuto posádku. Vědec 1, Z, Mea a samozřejmě nemůže chybět kapitán Thor.